Zdravím, my jsme kluci z Pajdy. Dnes se nacházíme na místě, kde pivo teče proudem a na každém rohu se nachází hospoda nebo restaurace. Ano, uhádli jste správně, nacházíme se v Plzni. Připravili jsme si pro vás výběr hospod, ve kterých mají skvělé pivo a je v nich příjemná atmosféra. Tak, rovnou se můžeme vrhnout na první, pojďte s námi. Hospoda 12 je známá nejen kvalitním pivem, ale i svou dlouhou historií. Je pojmenována podle 12stupňového plzeňského piva Pilsner Urquell, které je v této hospodě stěžejním produktem. V moderně upraveném interiéru najdeme v horním patře restauraci, ve které můžete ochutnat tradiční české pokrmy v moderním pojetí a ve spodní části objevíte útulnou pivnici se skvělým pivem. A nyní se můžeme přesunout na naši další zastávku, která se rovněž nachází daleko od náměstí, konkrétně u sadu 35. Zlatá kráva Bandaska je pivní bistro v Plzni s důrazem na lokálnost, ekologii a kvalitní suroviny. Nabízí široký výběr piv od místního pivovaru Zlatá kráva, která jsou často netradiční, jako například Choco Cow Stout nebo silný bake. Koncept zahrnuje pivní tapas a pokrmy inspirované streetfoodovou kuchyní, jako jsou například velkoryse připravené nachos. Pivo zde můžete zakoupit do nerezových bandasek, což je ekologická alternativa inspirovaná historickým způsobem přepravy piva. Tento přístup podporuje udržitelnost a eliminuje používání plastových obalů. Nyní opustíme historické centrum Plzně a přesuneme se přímo ke zdroji. Tak pojďte. Hospoda Na Spilce je jednou z ikonických plzeňských hospod, která se nachází přímo v areálu pivovaru Plzeňský Prazdroj. Je známá svou atmosférou a bohatou historií spojenou s pivem Pilsner Urquell. Legendární restaurace Na Spilce se nachází v prostorách bývalých kvasných sklepů pivovaru Plzeňský Prazdroj. V horním patře se nachází výčep, kde místní výčepní jsou skutečně mistři svého oboru. Což jsme poznali na vlastní kameru, protože nám umožnili natočit si, jak se správně čopuje plzeňské pivo. Pomalu se stmívá a to je teda čas, aby jsme navštívili naši poslední zastávku. Paluba Hamburg je moderní veřejný prostor poblíž hlavního nádraží v Plzni, který kombinuje umění, relaxaci a občerstvení. Komplex tvořený několika moduly zahrnuje vyhlídkovou věž, která nabízí jedinečný pohled na vlakové nádraží i části města. Místo je oživeno zelenými střechami a dřevěnou terasou, která slouží jako zóna pro odpočinek. Kromě toho zde najdete několik stánků s občerstvením a službami, jako jsou kafe a buchta nebo uzený párek, které jsou oblíbeným cílem návštěvníků. Uzený párek láká především na různé uzeniny a další speciality, nebo také čepované pivo. A tam, kde končí mnoho cest, tedy na nádraží, končí ta naše dnešní. Doufám, že se vám naše video líbilo, že nějakou z hospod, kterou jsme vám ukázali, navštívíte a že i vám tam bude chutnat. Tak se tady mějte hezky a na zdraví.